Dnes se podíváme na to, co to je a jak funguje Lightning Network. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, já už jsem tady mockrát říkal, že Bitcoin je super, že Bitcoin je budoucnost, že je to monetární systém zítřka, ale buďme k němu taky někdy kritičtí. Bitcoin má problém. This is Houston. Say again, please. Houston, we have a problem. Co přesně myslím? My víme, že Bitcoin je navržen jako alternativní a jednou možná hlavní monetární systém. Víme, kolik ho bude vydáno kusů, víme, že ho neovládá žádná vláda, žádný stát, žádná konkrétní entita, víme, že nemůže být zabaven, že nemůže být cenzurovan. To je všechno pěkný, ale součástí tady toho konceptu je zároveň i transakční síť. A ta transakční síť je vlastně způsob pro koncový uživatele, jak s celým tím systémem interagovat. A to je právě trošku problém, protože Bitcoin se tak trochu stal obětí vlastního úspěchu. On má totiž problém se škálovatelností. Co to znamená? On nestíhá. Nebo takhle, zatím ještě docela jo, ale na to, aby mohl být nasazen jako pro globální použití, pro všechny lidi na světě, to by prostě nezvládl. Ale pojďme si to trochu rozebrat. Bitcoin ve své současné podobě je schopen odbavit takových 6 až 7 transakcí za sekundu, což je prostě pro globální síť málo, protože je vám jasný, že peněžních transakcí se na světě děje zřejmě asi o dost víc, to budou tisíce. Údajně jen Visa odbavuje 4000 transakcí za sekundu a je schopná škálovat až někam na 65 000 transakcí za sekundu. Čili jak to udělat, aby Bitcoin byl schopen něčeho podobného, aby ty transakce byly ideálně instantní a zároveň pro uživatele levny nebo zadarmo. Protože dneska je to tak, že transakci lze považovat za úspěšnou a bezpečně provedenou po takových 4-6 blocích. To znamená, nikdo asi nechce stát u pokladny a čekat 40 minut nebo hodinu na to, až mu pokladní řekne, že transakce je úspěšná. No a poplatky, no dneska to asi není tak, že byste si Bitcoinem jako rádi kupovali třeba kafe, protože za poplatky byste zaplatili tak ještě další jedno a v zimě 2017 byste za poplatky si byli schopni koupit i 10 piv. No, ale nabízí se hned několik řešení. Za prvé, velké bloky. Budeme neustále zvětšovat ten bitcoinový blok, tak aby se do něho všechny ty transakce vešly. To nám umožní zachovat rychlost toho blockchainu a zároveň i snížit poplatky. Jenže to je trochu slepá cesta, protože takhle nám ty bloky budou bobnat do větších a větších rozměrů a nakonec budou schopny vlastně udržovat blockchain jenom velké firmy a povede to k větší centralizaci sítě. Protože málo kdo bude schopen budovat větší a větší infrastrukturu, nakupovat další a další hardware, to znamená, přesune se vám ta moc nad tou sítí do pár vyvolených rukou a to je určitě něco, co u Bitcoinu nechceme. Ale pokud se vám tahle vize líbí, tak vás odkážu na projekt Bitcoin Cash, o kterém jsem mluvil, myslím, 2 díly zpátky. To je totiž přesně ta cesta, kterou oni se vydali. Oni se rozhodli zvětšovat bloky. Za druhé, efektivnější zápis dat. V podstatě budeme optimalizovat to, co má smysl na ten blockchain zapisovat a co už ne. Jestli ty data nějakým způsobem oddělovat nebo je komprimovat. To je třeba ta technologie Segwit, která vlastně oddělila ty podpisové data od té samotné transakce. Jsou tam další technologie jako šnorový podpisy, Taproot, Graftroot a všechny tady ty věci, které nemám moc načteny, takže o tom bude jednou možná nějaký video taky, až si to já dostuduju. Za třetí, sharding. To je metoda, kdy jednotlivý uzly nebo většina uzlů neudržuje celý blockchain, ale drží jenom nějakou jeho část, nějaký jeho zlomek. A vlastně shard z angličtiny je střep nebo úlomek, takže asi chápete. Oni prostě drží jenom nějaký části a jsou kdykoliv schopni prostě ty části vzít a doskládat z nich celý ten blockchain. Pokud vím, tak u Bitcoinu se s tímhletím řešením moc jako nepočítá, ale pracuje se na tom už několik let u Etherea, je to v nějaké experimentální fázi, pokud by mělo by se to nasazovat příští rok, i když oni jsou taky velcí odkladači, takže uvidíme. A nějakým způsobem se shardingem, myslím, počítá i u Cardana, ale to nevím přesně, takže jestli se dívá pan Tesař, tak mě může doplnit v komentářích, to je u nás asi největší odborník na Cardano. Za čtvrté, takzvané off-chain řešení, tedy řešení, které vznikají mimo ten hlavní blockchain. Vznikají vlastně takové další vrstvy, které jsou vlastně postaveny nad tou základní bitcoinovou vrstvou. Ten základní nebo hardcore blockchain tam zůstává jako takovej finální soudce. Tak, pane odpůrce, tady nikoho srovnávat nebudete. Tady budu srovnávat pořádek v této jednací síni, budu srovnávat já. Zakročil jste tehdy? No jasně, že jo. Jsem mu rozbil držku, a pak jsme se zbalili a jeli jsme dom.
A tady to sidechain nebo off-chain řešení se u Etherea bude jmenovat Plasma a u Bitcoinu je to tedy ta naše Lightning Network. Mimochodem první zmínky o principech nějakého takového řešení pochází už od samotného Satoshiho Nakamota, takže si nenechte od nikoho vnutit, že tohle to není Satoshiho vize. Tak, pojďme si říct, jak Lightning Network funguje. Řekněme, že budu docela často nakupovat v nějakým e-shopu. A abych při každé platbě v tom e-shopu nemusel platit pořád poplatky té bitcoinové síti, tak se mezi mnou a tím e-shopem otevře takzvaný platební kanál, payment channel. Ten kanál je v podstatě speciální takzvaná multisig adresa, to je adresa, ve které platí trošku komplikovanější pravidla než u klasické bitcoinové adresy. Ona vyžaduje pro operace s ní vykonávané více digitálních podpisů, proto multisignature. Čili já a ten e-shop mezi sebou vytvoříme platební kanál tak, že na tu společnou vícepodpisovou adresu uložíme nějaké množství bitcoinu. Já, protože tam budu během měsíce dělat pár nákupů a e-shop například pro případné vrácení zboží ve 14denní lhůtě. Ty bitcoiny se jakoby uzamčou na té společné adrese a zapíšou se na blockchain. Je to jako safe, který může být otevřený jenom v případě, že se shodnou zase obě dvě strany. Navíc se vytvoří takovej účet, na kterém bude napsáno, kdo kolik vložil při vzniku toho platebního kanálu. Já tam uložím například 0,2 bitcoinu a ten e-shop pro případné vratky 0,1 bitcoinu. To se zapíše na začátek toho účtu. Tak a teď, já si během měsíce koupím něco za 10 bitcoinu, čili v okamžiku toho nákupu aktualizuju ten náš společný účet tak, že stav mýho účtu bude už jenom 0,1 bitcoinu a stav e-shopu 0,2 bitcoinu a stvrdím to svým digitálním podpisem, respektive privátním klíčem. E-shop zjistí, že to odpovídá tomu reálnému stavu a přidá svůj podpis. Čili díky tomu multisignature principu my jsme aktualizovali stav toho účtu a obě strany jsou spokojené. Stav toho účtu nezapisujeme na ten hlavní bitcoinový blockchain, jen si každá strana nechává kopii toho aktualizovaného a podepsaného účtu. Následující třeba měsíc můžeme mezi sebou provést stovky nebo třeba tisíce transakcí, to není nijak omezeno. Dokud jedna strana má nějaký prostředky, může nakupovat u té druhé a opačně. Vždycky si jen obnovíme ten společný účet a podepíšeme si ho. V libovolném okamžiku může kterákoliv strana ten channel uzavřít. Vezme poslední verzi toho účtu, která je podepsaná oběma účastníky a zapíše ho na bitcoinový blockchain. Síť ověří, zda sedí ty digitální podpisy, uvolní ze společné multisig adresy ty zdroje, které tam byly uzamčeny a rozdělí je těm protistranám podle poslední podepsané verze toho společného účtu. Proto jsem říkal, že blockchain zůstává takovým posledním soudcem. Tohle je vlastně základ fungování tzv. Smart kontraktu, chytré smlouvy. To si vlastně kladou za cíl rozvíjet ty tzv. Smart contract platformy, jako je Ethereum, EOS, Cardano, tak uvidíme, co z nich bude. Každopádně Lightning Network významně odlehčí ten bitcoinový blockchain, protože ať my mezi sebou budeme schopni dělat stovky nebo tisíce transakcí, tak na ten základní bitcoinový blockchain zapíšeme v podstatě jenom 2 transakce. Otevření kanálu a zavření kanálu. Systém je navíc bezpečný pro obě dvě strany, protože vypořádán vlastně může být jenom účet, který obě dvě strany podepsaly. A na druhou stranu v okamžiku, kdy jedna strana přestane spolupracovat, tak já vždycky můžu vzít tu poslední podepsanou verzi, zapsat ji na blockchain a systém mi sám vlastně vyplatí ty prostředky podle té poslední podepsané verze. Prostě nemůže se stát, že by ty peníze někdo nekonečně dlouho zadržoval jako nějaký rukojmí. A pozor, to není celé. Maluj! To není celé. Já nemusím otvírat platební kanál s úplně každým účastníkem. Řekněme, že třeba Alice má otevřený platební kanál se svým manželem Bobem a Bob zase třeba s kavárnou. Alice nemusí otvírat speciální nový kanál, ale využije toho existujícího spojení přes Boba. Jediný, co je potřeba, aby všichni účastníci po cestě měli dostatek platebních prostředků. Takhle si každá platba vlastně může najít svýho příjemce pomocí tady těch uzlů v síti, proto se to taky jmenuje Lightning Network. A ona vlastně celá funguje nad tím hlavním blockchainem a jenom jednou za čas je vlastně potřeba provést to tvrdý zapsání do té hlavní vrstvy Bitcoinu. Takže tak, to byla Lightning Network. Berte to prosím jako úplný základ, protože ono to fungování té sítě je možná ještě složitější než Bitcoin sám, ale jako takovej základ nám to dneska určitě bude stačit. Třeba se k tomu ještě někdy vrátím a povíme si i o tom, že jsou tam nějaký Lightning Hubs, že jsou tam Watchtowers a že nám to třeba jednou umožní dělat i takzvaný Atomic Swaps. Každopádně, často se mluví o tom, že zatím je to takovej jako beta projekt,
což je asi pravda, na druhou stranu je to beta projekt, který ale jako reálně funguje a pokud vím, tak nezaznamenává ani žádný výraznější problémy. Když jste viděli pár dílů zpátky, že jsem si přesto koupil reálnou věc v reálném e-shopu. Takže ano, my ještě úplně nevíme jistě, jestli tohle je ten směr pro Bitcoin, jestli je to nakonec tahle ta cesta, kterou se Bitcoin vydá. Spousta kritiků říká, že to má spoustu problémů, které je potřeba vyřešit a spoustu ještě zádrhelů, na který po cestě narazíme, což je asi pravda, ale na druhou stranu, když vidím, jak to roste, jak se to vyvíjí, tak mi spíš přijde, že ten projekt překonává očekávání. Přátelé, klasický závěrečný hook, Insta, Facebook, dejte prosím like, kanál odebírejte, mějte se krásně a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.